My tady vidíme nádherné, mohutné kamenné obklady, ale já bych chtěl jenom říct, že neděláme exteriéry, děláme interiéry, to se dává i dovnitř tohle. Kam se to dá všude použít? Dá se to použít opravdu úplně všude, ať už to jsou interiéry, exteriéry. Dá se to použít na zateplené fasády, dá se to použít v interiérech, ať už v obyvacích pokojích, v koupelnách, v kuchyních. Na tyhle ty věci jako konečná fáze se potom používá hydrofobní nástřik, který kámen uzavře, ale kámen dýchá. Je to molekuly tohoto nástřiku jsou ve tvaru kužílku, čili kámen vypouští páru a nevpouští vodu. A o třetinu jsou lehčí než betonové obklady. My jsme to tady použili, za náma už to je vidět nádherně. Proč jste zrovna použili tento kámen? Tak jednak jsme to použili, protože paní vyloženě tohle si přála, co si jí líbí, ty obklady kamenný. A my jsme vybrali něco, co se nám sem bude barevně hodit a něco, co bude jako nejvěrněji simulovat přírodní kámen. Já si dokážu představit, když někdo přijde a začne obkládat tímhle s tím typem, to je docela dost velký, no ale na tohle to potřebujete nějaký otroky, ne? Aby to dávali jeden vedle druhýho, nebo jak se to dělá? Určitě ne, poněvadž zrovna tohle je typ, který je ve tvaru Z a tím pádem ta práce s tím je velice jednoduchá a dá se říct, že si to nalepí každý. A vypadá to jako piplačka. Vypadá to jako piplačka. Já si myslím, že tady to bude vypadat opravdu nádherně a můžeme říct, že v této proměně pořadu, jak se staví sen, zůstane kámen na kameni, ale doslova. Že jo? Souhlasím.